A na jedničce nastupuje Saša Subarský, Vídeň. Na dvojce Matěj Vobořil, Kometa Brno. Na trojce David Urbán, SK Žatec. A na čtyřce Tomáš Pletko, Jihlavský plavecký klub. Tomáš Pletko je držitelem rekordu velké ceny Pardubic časem 23.10. Na pětce Josef Mozr, plavání České Budějovice. Na šestce Dominik Vavrečka, KPS Ostrava. Na sedmičce Michal Rubáček, KPS Ostrava. A na osmičce Jan Šefl, Slavie Plzeň. Rekord velké ceny Pardubic 23.10, Tomáš Plevko, dráha číslo 4. Že na dráze číslo 1 Saša Subarský plave motýlkem. Tomáš Pletko 23.57, Matěj Vobořil 23.59 a David Urbán 23.71. To jsou čtvrtý Jan Šefl, 23.83, pátý Josef Mozr, 23.91, Michal Rubáček, 24.16, Dominik Vavrečka, 24.17 a Saša Subarský, 24.92, motýlkem. A Jarda Až.